Ve se však nezmívá úderu odložené osoby
ani střelovi. Jak sami dobře vidíte, že se nebojí ani dva
výbuchu. Přesně napojil svoboda objevná vzdálenost a bude slovo bezpečí, je dnes odvolán. A umová svoboda nebo mezi nohama svoboda, aby byl v těsném kontaktu, se blíží zneškodněné osobě, která je zneškodněná a ozbrojená. A tímto způsobem odvádí pachatele na zatržení.